Vítej u této krátké lekce na uvolnění SI skloubení. Pojďme do pozice stolu. Hezky si umístíme dlaně, kolena jsou pod kyčlemi, zatlačíme nárty do podložky, hlídáme si loketní kloub, přitiskneme hezky prstíky jako kočičí drápky do podložky. Vysuneme mírně dopředu pravou nohu a začneme couvat co nejvíce dozadu a lehce doprava, jako kdybychom si chtěli sednout. Můžeme tady chvíli zůstat, protáhnout to. A s nádechem jdeme zpět. Výdech, klesám dozadu. Nádech zpět. Výdech dozadu. A nádech zpět. Zacouvám nohou zpátky. Koleno pod kyčlí a levá noha mírně dopředu. A znovu couvám dozadu, jako bych si chtěla sednout na to kolínko mírně vlevo. Na to koleno mírně vlevo. A chvíli tady zůstanu, protáhnu. Všimnu si, co se děje v mých zádech, v mých jíždích. Nádech dopředu. Výdech vzad. Nádech dopředu. Výdech vzad. Nádech dopředu. Srovnám pozici stolu. Přehodím vzadu na špičky, couvám na pat, jako bychom si chtěli sednout a s nádechem vytlačíme psa tváří vzhůru. Výborně. Nádech, lehce pravá noha vzhůru a umístíme ji přibližně pod kyčel. Vytočíme se. Chceme koukat na naši pravou stranu. Pravá ruka jde do rozpažení a klesání. Kyčel dolů, jako kdybychom si chtěli sednout. Chvíli tady jsem, noha je flexovaná. Výborně. A vrací se zpátky. Pes tváří dolů. Vytáhnu ho správně. Široká ramena, lehce pokrčené. Nohy jedny jsou protlačené vzad. Výborně. Nádech, levá noha vzhůru a umístím ji pod svůj pánek. Vytočím se, koukám se doleva a klesám dolů. Ruka je v rozpažení. Aktivní noha, pěkně flexovaná. Hlídám si loket, ať není protlačený, lehce povolený. Dýchám tady. Nádech, vracím se zpátky. Pes tváří dolů. Vytáhnu, potřebuji přejít do lehu na zádech. Odskočím si lehce dopředu. Dosadnu vzad. A odsunu se hezky do lehu. Výborně. Pokrčené nohy, kyčle, kolena a kotníky jsou v jedné línii. Nemáme nohy u sebe, ale v oblasti kotníku. Vezmeme si pravý kotník a umístíme ho na levé koleno. Pravá ruka zatlačí do toho pravého kolena. Tím ho odtáhne hezky od těla. A chvíli tady dýchám, všimnu si, kde se mi co protahuje. Dýchám uvolněně, stáhnu si hezky bradu ke krku. Ještě chvíli zatlačím a povolím tlak. Ruce si dáme do svícnu. Dlaněmi směrem vzhůru, nádech a s výdechem to pravé koleno půjde dolů, spouštím ho do rotace. Rotuji tou pánví a hlava se podívá na opačnou stranu, doleva. Rotujeme, cítíme tu rotaci, provnímáme, kde se nám to teď protahuje. Jak nám v tom je. Kde nás to dnes v této pozici táhne. A s nádechem zabereme a vracíme zpátky na střed.
Vrátíme pravou nohu zpátky na zem a půjdeme na druhou stranu. Levý kotník na pravé koleno. Levá ruka zatlačí do levého kolena. Chceme otlačit co nejdál, aby nám v oblasti našeho podbřišku vzniklo co nejvíce prostoru, aby to stehno bylo co nejdále. Dýchám. Pokud na to své kolínko nedošáhnu, klidně tlačím nízko až u kyčle. Úplně v pořádku. Najít si to místo, kde se můžeme chytnout. Krása. S výdechem povolím ruce do svícnu. Kolena půjdou rotovat celé doleva a hlava jde doprava. Uvolním se tady, co nejvíce uvolněné svaly. A jenom si všímám, kde se to moje tělo protahuje. Všímám si svého dechu. Perfektně. S nádechem zaberou svaly a vytáhnou mě zpátky na střed. Vrátím nohu na své místo a přetočím se do pozice v leže na zádech. Udělám si s rukou polštář a hlavu odložím tak, aby se dívala doleva. Levé ucho bude na těch našich rukou. Lehce si poválíme bedra a pokrčíme levou nohu tak, aby bylo chodidlo směrem ke stropu. A poté budeme sunout koleno směrem k pasu. Snažíme se držet tu patu co nejdéle nahoře, až nakonec, když už to opravdu nejde, umístíme dolů, pak si pomůžeme rukou, přitáhneme ho ještě blíže a tady chvíli spočineme. Tohle je velice uvolňující pozice pro to naše SI skloubení. Dýchám. Zbavuj se všeho napětí. Každý výdech odnáší z těla i mysli pryč to, co už tam nechceme. Užíváme si to. A s nádechem natáhneme nohu zpět. Vytočíme hlavu na opačnou stranu. Poválíme tady bedra, naši páne ze strany na stranu. Zastavíme a zase s nádechem vytáhneme pravé koleno směrem ke stropu. A pak ho suneme co nejvýše směrem k pasu. Patu odložíme co nejpozději, nám naše tělo dovolí, vytáhneme ještě rukou to kolínko malinko výše a užijeme si uvolnění na druhou stranu. Se hluboce dýcháme, uvolňujeme, co potřebujeme uvolnit. S každým výdechem se zbavujeme všeho a jsme víc a víc uvolnění. A opatrně zase posuneme nohu zpět, vytočíme hlavu hezky na střed. Poválíme bedra a máme hotovo. Opatrně přejdeme do sedu a ze sedu pak do našeho dne. Namaste.